Puścić teraz! Ja postawili szkołę! Sobet, ty sobce! Ja, Suzobet. Ja postawili szkołę! Ty pořádný sob. Sobet! A co jest? Sobet! Já bych dala si sob, který má rád chladno, bude stavit dva přeci školu. Až 20. Ej, ještě máš hovízany! Dívej se na nás. Markétka, ona byla v tom autě, co měl převážecí značku. Markétko, už máte značku na autě? Jo? Ona to má. Jo? Mimo jiné, mimo jiné. Já už postavíme školu! Tady nám se neobojili. Cože? Co říkáš? Už nás dobíhadlo. Jdem, už opravdu jdem. 7,50 před slaví. A pohodně. Jede na mašinka. Já mám posud. No, Libore, zapomně, Libore, Nejsou volný papír. Libore, poslouchej mě, Libore, došla za tebou slečna, má žízeň, nabídni tekutinu. Postavíme školu pro děti v Africe. To je vina pivo. Ale nemáme ty papírky vůbec mimochodem. Tady. Jo, a to jsou prázdný, já prostě... Dělej něco pro nás. Nech mě. Dělej něco pro nás. Nech mě. Já už jdu, já školu jenom. Ty sadil. Ani dvě. Ale postaví si ho. Chceme lizátka taky. Ale Podepíš lizátko? podepíš se nás. A já nemám čoko. Markéto podepíš se nás. Markéto Brajca. Sluníčko tam nás kreslí. Nakresli domeček. Se stromečkem. Já jsem vyloženě učitelka. Dětka, pojďme, neboj na své máme hodně zavoláj na nás policajti. Dětka, strejde, dostane půl. Zakážu staré.